Ahoj, vítám vás u dnešního streamu, který vysílá Mindfulness Club. Já se jmenuji Honza Burian a ten dnešní stream bude o všímavém úsměvu. A nejdřív bych se s váma chtěl podělit o nějaký vtipky, které kolují po internetu, o koronaviru. A mám pro vás takovou nabídku, pokud i vás něco rozesmálo a přišlo vám to fakt dobrý, tak to můžete sdílet. Tak to můžete sdílet s ostatníma. A mně přijde opravdu zajímavý. Přijde mi hodně zajímavý, že lidi si dokážou ulehčit nějakou náročnou situaci. Když se dostanou do nějaké náročné situace, tak lidi mají takovej svůj vlastní imunitní systém. Ale ne ten, co funguje uvnitř těla, ale takový psychický imunitní systém, že se dokážou z věcí dělat srandu. A přijde mi, že tenhle imunitní systém se zapíná vždycky, když se děje nějaká náročná situace. A v té současné epidemii se objevila spousta vtípků. A já bych jich teď s váma chtěl pár sdílet. A budu rád, když i vy budete taky sdílet nějaké svoje vtípky, které se vám líbí. Nedávno jsem šel na procházku se svojí přítelkyní a s naším psem. A ten náš pes nenosí náhubek, ale potkáváme psy, který náhubek nosej. A když jsem viděl takhle jednoho psa s tím náhubkem, jak se rozlíží po těch lidech, co nosej roušky, tak jsem úplně viděl, jak si ten pes říká, no konečně, konečně to musí nosit taky. A pak mě pobavila představa, že až bude léto a bude svítit sluníčko, tak si představte, co to bude dělat s těma rouškama. Že až si ty roušky sundáme, tak stejně nám zůstane takovej bílej náhubek přes pusu. A těch fórů s těma rouškama je spousta. A ty roušky způsobují spoustu různých nedorozumění a problémů. A tuhle jedna paní říkala, jak byla nakupovat, že jo, tak mají ty čepice, brejle, roušky, teď to nakoupili, dojeli domů, sundali všechny ty čepice, brejle a roušky a najednou zjistila, že to není její manžel. Oni ho v krámě vyměnili. Co všechno se nestane díky rouškám. A lidi mají chuť sdílet všechny tyhle srandičky a novinky o koronaviru a o všem dalším, i když musí nosit roušky a i když si držíme od druhých dostatečnou vzdálenost. A týká se to i drbů. Takže jsem viděl takovou krásnou fotku, focenou asi ze třetího patra nějakého paneláku, jak dole sedí kroužek nějakých starších dam a udržou si odstup asi tak 1,5 metru od sebe, mají roušky, ale pod tím byl nápis, že drby musí jet dál. The gossip must go on. A nejvíc jsem se zasmál
U jednoho vtipu s Chuckem Norrisem, jestli znáte Chucka Norrise, to je takový akční hrdina, nebo herec, který hraje akčního hrdinu, který je naprosto nezničitelný a vždycky všem těm zloduchům dá na zadek. A kolujou o něm vtipy právě o té jeho nezničitelnosti. A tak se teda zjistilo, že Chuck Norris taky chytnul koronavirus. Ale protože to je Chuck Norris, tak mu toho koronaviru bylo líto, takže ho zase pustil. A tenhle vtip se mi líbil, protože vlastně dělá z toho koronaviru z takový jako strašidelný, nehmatatelný příšery, která nás nějak ohrožuje a může nás v nejhoršími zabít, tak z ní dělá něco, k čemu můžeme mít nějaký vztah a můžeme k tomu mít třeba i soucit, jako ten Chuck Norris, který ho pustil. A přijde mi vtipný, že právě to vytvoření si vztahu k tomu koronaviru vede lidi i k takovým srandičkám, jako udělat, že si dělají maňásky, takový pletený hračky ve tvaru koronaviru, anebo plyšový koronaviry, co jsem viděl. Můžete je najít, když si zadáte do Google buď pluš, jako plyš, pluš, koronavirus, anebo crochet koronavirus. Je to, česky by to bylo jako crochet, crochet koronavirus. To je, myslím, pletení nebo něco takového. A jsou to hrozně krásný, roztomilý hračky, se kterými se můžete máslit, jo? Můžete si s nima hrát, jsou měkoučký a mají třeba nějaký takový roztomilý obličejíčky a očička a najednou se k tomu, k té nemoci, k tomu, k té příšeře, jo, toho koronaviru můžete nějak vztáhnout. Takže to mi přijde, to jsou všechno příklady toho, jak lidi vlastně v takovým hodně zdravým způsobem podporují svoji vlastní psychiku, podporují svoji vlastní pohodu tím, že si vlastně z toho koronaviru dělají trochu srandu a nějak ho vlastně jako nemyslím si, že se nějak většina těch vtipů není takových, že by se něčemu vysmívali nebo že by byly nějak jako násilný, ale spíš jakoby koukáme na ten virus takovým nadhledem a pomáhá nám to prostě i najít nějaký veselější, větší nadhled i k nám samým a k naší vlastní situaci. A já, jak jsem říkal na začátku, koukám, že se připojilo ještě spousta lidí, tak mám pro vás nabídku sdílet v postech nějaký vaše nápady a tipy na nějaký vtipy, který jste viděli, který vás rozesmály a který se týkají koronaviru anebo něčeho příbuzného, nebo ty situace, ve který teďko jsme. A klidně to sem posílejte. Na druhé straně bych nerád, abyste se úplně rozptýlili a přestali vnímat, co vám říkám, tak to nechám na vás. A já bych vlastně chtěl teď jako dál pokračovat v takovém tónu, který možná nebude až takový jako úplně, že bych dál vyprávěl vtipy, ale spíš bych se zaměřil na lidskou schopnost nejenom dělat si z věcí takovou vyloženě srandu, takovou prču, ale spíš dokázat se usmát na to, co prožívám. Mně vlastně tady ten tu schopnost usmívat se, která samozřejmě není nějak nucená, není to tak, že by někdo říkal, že bychom se měli usmívat, jo. Měli bychom asi takový ten jakoby trochu neupřímný nebo falešný úsměv. Ale spíš je to nějaká možnost, že si můžeme připomínat, že spousta věcí je vlastně jako příjemná a milá a můžeme se na ně usmát. Tak
Tohle vědomí se mi nejvíc připomnělo teď okolo Silvestra, kdy jsme byli s přáteli na meditačním retreatu v Plum Village, což je krásný meditační centrum ve Francii, který založil zenovej mnich Thich Nhat Hanh. A Thich Nhat Hanh dává hodně velký důraz na to, že bychom měli rozvíjet právě nějakou vnitřní radost a spokojenost. A právě ta radost a spokojenost nám pak dává podporu a zdroje pro to, aby jsme pak dokázali zvládat i nějaký náročný situace, stres, úzkost a smutek, který k životu neoddělitelně patří a který v současné době zažíváme v takové zesílené podobě díky té epidemii. A já jsem tam tak seděl a poslouchal jsem nějakého mnicha, který vyprávěl o té radosti a všiml jsem si, že jako jsem takový docela zamračený, takový jako, jo, trošku jako ne, že bych byl naštvaný, ani jsem nebyl smutný, ale byl jsem takový jako rozplyzlej, jako nějaký, jo, takový byl. A ne, tak jsem si toho všiml jsem si toho stavu, že jsem v tomhletom takovým rozplyzlým nějakým stavu a říkal jsem si, to je zajímavý, on mluví o radosti, já teď teda žádnou velkou radost necítím, ale co to vlastně je, co mi teď zabraňuje, nebo proč vlastně se teď necítím větší radost? Je něco, co mi v tom brání? A tuhle tu otázku jsem si začal potom klást znova a znova a bylo pro mě velkým dobrodružstvím nalézat různé odpovědi. Někdy to bylo tak, že mi třeba bránila únava v tom, abych se cítil radostnější a veselější. Někdy to bylo tak, že tam třeba bylo nějaké jako rozladění, rozčarování, něco se mi nelíbilo, nebo mi bylo fyzicky nedobře, třeba mi něco bolelo, a to bylo největší překvapení, jsem zjistil, že prostě jsem si zvyknul být v nějakém stavu takového vlastně jako neutrálního pozorovatele, který ale vlastně není nějak jako moc jako veselý. Jo? A to, co mi vlastně brání prožívat nějakou větší radost, ne nějakou šilnou extatickou, že bych tam jako jásal a skákal a tak, ale prostě jenom prostě takový lehký, mírný, veselý, takový ten úsměv, který vidíte třeba na tváři Buddhy, tak v tom mi bránilo prostě jenom zvyk, že jsem si zvyknul být v nějakém stavu, který není veselý a radostný. A uvědomil jsem si, že vlastně mi nic nebrání v tom, abych si udělal prospěšný, podpůrný zvyk v tom mít té radosti víc. A první krok je vlastně hledat okolo sebe to, co mi tu radost dává. A jedno takový asi známý cvičení, o kterém jste možná slyšeli, zvlášť pokud jste chodili třeba na nějaký meditační kurz nebo tak koukáte třeba na tyhle ty streamy Mindfulness Clubu, tak je cvičení vděčnosti, že se můžu zaměřovat na něco, za co jsem vděčný, co se mi podařilo, co mi prostě dělá radost, co bylo příjemný ten den a tak dál. Tak to je jedna možnost, se takhle přímo zaměřit. Druhá možnost je v průběhu toho dne si opravdu záměrně všímat toho, co je krásný a co mi dělá radost. A všímat si i toho, že vlastně jsme často zvyklí tu krásu přehlížet. A tak vlastně se zastavit, koukat se kolem sebe a hledat tu krásu v přírodě. Teď na jaře je to vlastně krásně, jak je to rozkvetlý všechno. A další možnost je hledat tu krásu, ale i v lidech. Myslím, že Rob včera o tom mluvil, že se můžeme zastavit třeba s lidmi, kteří jsou nám blízký, a opravdu se na ně zadívat a uvědomit si, jaký máme štěstí, že s těma lidma pořád ještě jsme, že se s nima můžeme bavit, že s nima můžeme sdílet, že s nima můžeme něco spolu prožívat a vidět tuhle tu krásu toho přítomného okamžiku, toho sdílení. Ale i s lidma, se kterýma se moc neznáte, prostě s lidma na ulici, když se zastavíte, začnete je sledovat a
uvědomíte si, že ty lidi jsou stejně jako vy, živí, že mají nějaké potřeby a že mají nějaký svůj jedinečný život a který svůj jedinečný příběh, který prožívají, tak to vlastně může být velký zdroj, když už ne krásy, tak aspoň dobrodružství nějakého, který s nimi můžete aspoň z dálky prožívat. A to úplně nejzajímavější, co jsem objevil, bylo to, že vlastně úplně každý okamžik vlastně může být krásný, když si uvědomíme, že právě teď, v tuhle chvíli, jak mě slyšíte a koukáte se možná na mě, na monitoru, a tak se vlastně odehrává náš život. Právě teď žijeme, dýcháme, vnímáme, prožíváme. Právě teď se to děje. Tahle chvíle, teď jak spolu tady mluvíme, nebo aspoň já mluvím na vás, vy mě nasloucháte, tak se už nikdy nebude opakovat, je naprosto jedinečná. A nikdo na světě, ani ty největší vědci, fyzici, ani ty největší mystikové nebo nějaký náboženský prorokové nevědí, proč se to děje. Jak je možný, že ten život, to, co prožíváme, se odehrává a posouvá se to dopředu? Jak je to možný, že se to nezastavilo, nebo co to způsobuje, že se to vůbec děje? Jak je možný, že ten život nás posouvá dál a dál a přináší nám stále nové podněty, nové myšlenky, nové pocity, nové smyslové vjemy, nové tělesné vjemy. Pořád se to mění. To je vlastně, když si to uvědomíte, v čem vlastně žijeme, v neustále proměnlivém proudu skutečnosti, tak si uvědomíte, že to je zázrak. Že každý přítomný okamžik, který prožijete, tak je vlastně zázračně stvořený. Neříkám, že vím, kým je stvořený nebo jak je stvořený, prostě se děje. A to vědomí toho, jak je to zázračný, tak to dává emoci, který můžeme říct v češtině, asi nejbližší emoce je úžas. Úžas toho, že žijeme v takovémhle zázraku. V angličtině je to slovo o, píše se to ave s dvojitým v. A existuje vlastně na ten úžas, což aspoň pro mě je to druh nadšení nebo radosti, ten úžas, tak jsou na to výzkumy, které ukazují, že je to stejně důležitá emoce pro udržení si životní pohody, stability a zvládání stresu, tak je to stejně důležitá emoce, jako je třeba vděčnost anebo laskavost. Takže vlastně tenhle ten úžas toho, z té obrovské bohatosti a zázračnosti toho života, tak je nám přístupnej, pokud si to uvědomíme a dokážeme se zastavit a vnímat to. A když se zakladatelé toho kláštera Plum Village, Thich Nhat Hanh, což je už velmi, velmi starý pán, který teďka už neučí, ale ještě před pár lety učil, tak se ho jednou zeptala taková maličká holčička, asi 5 letá možná, jestli je meditace zábava. A on chviličku jako bylo ticho a pak říkal, no jasně, že meditace je zábava. A pak to teda rozvinul, že vlastně pokud se člověk naučí umění meditovat, tak vlastně prožívá velmi intenzivní, příjemné emoce, emoce klidu a zároveň nadšení. A tyhle ty emoce vlastně pak dávají stabilitu a podporu pro to, aby jsme se dokázali dotknout a zkoumat a přijímat posléze i ty emoce nepříjemné, i ty emoce těžké, jako můžou být třeba různé obavy, beznaděj nebo smutek, zvlášť v současné době jsou to emoce, právě tyhle emoce, které často lidi cítějí, když myslejí
na svou současnou situaci, nebo na budoucnost, když vlastně nevíme, co se bude dít dál. A taková výzva, určitě je to výzva pro mě, ale možná chci se vám ji nabídnout, jestli možná to bude výzva i pro vás, tak je vlastně naučit se usmát, nebo aspoň pousmát, i na ty těžké situace a i na ty těžké nepříjemné emoce, které prožíváme, když jsme právě v takové situaci, ve které jsme, v situaci té epidemie například. A možná se vám to bude zdát bláznivý a co to vlastně je, proč bych se měl usmívat třeba na svůj strach a nebo na svůj smutek nebo na svůj vztek. Nicméně právě ta schopnost se zastavit a vnímat ty emoce s takovou laskavou pohodou, stejně jako když někdo udělá z koronaviru plyšáka nebo nějakou pletenou hračku a můžeme se mu vlastně trošku pousmát a zlehčit trošičku tu situaci, tak tahle ta schopnost usmát se na ty svoje těžké a nepříjemné emoce, tak vlastně dává okolo nich takový bezpečný prostor v našem prožívání, nebo v našem srdci, jestli to chcete poetičtěji, tak dává takový bezpečný prostor, aby jsme ty emoce dokázali líp zvládnout. A mě vlastně, kromě mý meditační praxe, tak mě v tom hodně inspiroval jeden film, který bych vám chtěl doporučit. Ten film se jmenuje Lucky. Píše se to normálně Lucky, jako anglicky šťastný. Lucky, Lucky. A ten film je o 90-letém staříkovi. Mimochodem ho hraje herec, který mu je taky 90, no bylo 90 let v té době, když to filmoval. A tenhle ten stařík si najednou uvědomí, že taky jednou umře. Do té doby byl zdravý, všechno fungovalo a najednou začal mít nějaký problémy a začal se bát, že umře. Tenhle ten stařík jmenuje se právě Lucky, nebo přezdívá se mu Lucky, takže Lucky nevěří v Boha, nevěří v duši a tak je vlastně pro něj ta smrt hodně, hodně děsivá a je to velká nejistota, velký neznámo. A ten celý film je vlastně o tom, jak se s tím postupně vyrovnává díky různým lidem, který potkává. A jeden z těch lidí je bývalý vojenský veterán z druhé světové války, a který mu vypráví o tom, jak když dobývali nějaký ostrov v Pacifiku, tak Japonci, který ten ostrov předtím drželi, tak namluvili jeho obyvatelům, že Američani všechny pozabíjejí. A když tam ty Američani přišli a přišel tam i tady ten veterán, tak šli po tom ostrově a najednou uviděl malou holčičku a ta holčička se na něj usmívala. A on říkal svýmu kamarádovi, vojákovi, podívej se, ta holčička se na mě usmívá, vůbec se nás nebojej. A přitom ty Japonci jim říkali, že my je všechny zabijeme. A ten jeho kamarád mu říká, no, ona je buddhistka. A buddhisti se usmívají na svou smrt. A ten Lucky si tohle zapamatoval a pak v jednu chvíli, kdy právě mluví o smrti a o tom, že ta smrt pro ně je velký neznámo, a já si myslím, že vlastně pro všechny, jo, i když věříte čemukoliv, co bude po smrti, tak úplně jistě to si myslím neví nikdo, co se vlastně stane. Tak když ten Lucky mluví o smrti a o tom, co vlastně si s ní počít ještě teď za života, s tím vědomím, že umřeme, tak jenom domluví, stichne a pak se usměje. To je celý. Že se můžeme usmát dokonce i na smrt, na možná tu největší nejistotu, se kterou se v životě můžeme potkat. A právě ten úsměv nám pomůže ji přijmout. A přijmout.
A ta smrt je asi ta největší nejistota, co můžeme mít, a tak si myslím, že velmi podobně, nebo ne, myslím, mám tu zkušenost a je to moje praxe, kterou bych vlastně s váma chtěl dneska sdílet, že je možné se usmát i na ty různé těžké emoce, které prožíváme. A chtěl bych vám dneska večer nabídnout meditaci, při který se můžeme prozkoumat různé pocity, které se objevují, když si uvědomíme ty různé nejistoty, které provázejí tu naši současnou situaci. A zkusíme si je s laskavostí prozkoumat. A místo takového odporu, který celkem přirozeně a často cítíme k těm nepříjemným emocem, snažíme se od nich různě utíct nebo se jich zbavit, tak to dneska zkusíme trochu jinak, nebo aspoň máte tu možnost, já bych vám to chtěl nabídnout, že je můžeme prozkoumat s takovým přátelským zájmem a třeba se i na ně usmát. A jako se usmějeme třeba na nějakého kamaráda, který k nám přijde a třeba který je v nějaký těžký, nelehký situaci, tak podobně se můžeme usmát na ty svoje pocity a emoce, který často vnímáme v těle. A protože to jsou vlastně taky takový naši přátelé, který nás provázejí a který nám říkají vlastně, co potřebujeme nebo co je pro nás důležitý. Takže pokud chcete, tak mě můžete následovat a udělejte si. Ta meditace bude asi tak na maximálně na čtvrt hodiny, nebude moc dlouhá, maximálně na čtvrt hodiny. Takže si udělejte pohodlíčko. Já jsem si tady udělal čaj, teď se napiju. Takže o sebe pečujte, aby vám bylo dobře tam, kde jste. Já většinou při meditaci zavírám oči, takže mi přijde fajn, že si můžete zavřít oči, ale dneska mě napadl takový experiment, že si ty oči nechám otevřený, aspoň většinu té meditace. A takže budete mít možnost prostě se na mě dívat a já se budu nějak v přeneseném smyslu dívat na vás, nebo si představovat vás, že tam sedíte. A můžeme být prostě v nějakém kontaktu, takovýmhle na půl očním kontaktu, pokud budete chtít. Ale samozřejmě, jestli je vám to příjemnější, budete mít víc v klidu, tak si můžete kdykoliv ty oči zavřít, třeba hned teď. Tak, na začátek si uvědomte, jak je právě teď vašemu tělu. A nechte to tělo úplně volně, plnou vahou spočinout tam, kde je, na té sedačce, nebo jestli ležíte někde na gauči, na posteli. Prostě nechte to tělo, ať spočine na svém místě. Můžeme si připomenout, že žádná meditace ani tahle není nějaký úkol, že bychom se měli někam dostat nebo něco dokázat. Nemusíme mít žádný očekávání o tom, co by se mělo dít nebo co bychom měli prožívat. Dokonce, když jsem mluvil o tom, že se můžeme usmát na něco, tak ani to není nutné, je to jenom nějaká možnost. Takže všechno je úplně volný, úplně svobodný, není tam žádný tlak, žádný zvláštní úsilí. A jak si tak sedíte nebo ležíte, vnímáte svoje tělo, tak
je dobrý si připomenout, že se můžou objevovat různé myšlenky a nápady, anebo nějaké rozptýlení, nějaké zvuky z okolí. A to všechno je v pořádku, není nějaká chyba, když se zamyslíte, ale je možné si to všimnout a pak vrátit pozornost zpátky k tomu, co se děje právě teď, co právě teď přináší ten váš život, co je ve vás právě teď živý, skutečný. Jak si tak sedím, tak si můžu zavnímat i svůj dech. Možná i s takovou vděčností za to, že ten dech pracuje sám od sebe. Můžu se na něj spolehnout, že mě doprovází. A taky si můžu uvědomit, které části toho mýho dýchajícího těla jsou spíš příjemný nebo neutrální. Pokud jsou tam nějaké příjemné části v tom mém těle, tak si můžu užít možná s takovou vděčností, že zrovna tyhle části toho těla jsou příjemné. A pokud budete chtít, tak se můžete na ty příjemné části toho těla usmát. Pokud je těch příjemných částí těla víc, tak se můžete usmát na víc částí těla. Ale jenom pokud chcete, nemusíte se do toho úsměvu nutit. Taky je možné, že v tom těle jsou nějaké části těla, které se necítí úplně příjemně, nebo jsou napjatý, nebo nějak nepohodlný. Pokud v tom těle je něco nepříjemného, nějaký nepříjemný části nebo nepříjemné pocity, tak i ty můžete teď uznat, že tam jsou, jenom to připustit, že to tak je. A místo, abyste s tím třeba nějak bojovali nebo to odmítali, tak vám teď nabízím, abyste jenom zavnímali ty nepříjemné části těla s takovým přátelským zájmem. Jako byste je pozdravili, jak se máš, jak se ti daří. A i ty nepříjemné části těla, můžete se na ně usmát, pokud chcete. Můžete to vyzkoušet jako takový experiment. A v tom úsměvu je laskavost. Takový laskavý přání. Je přeju tomu tělu, aby mu bylo dobře a možná, aby se uvolnilo, nebo aby se stalo něco, co tomu tělu udělá dobře. Může to být případně i nějaký pohyb, abyste se uvolnili. Cokoliv. Vnímejte to tělo a dávejte mu, o co si to tělo říká. Buďte na to tělo hodný. Můžete se na něj usmát. A jak tak sedím, vnímám svoje tělo, který dýchá, dovoluji tomu tělu, aby se případně uvolnilo nebo si udělalo dobře.
tak si můžu připomenout, že nic zvláštního nemusím, nemám žádný úkol, jenom tak nechávám přicházet ty různé vjemy, ať už jsou to myšlenky, pocity nebo něco v těle. A můžu teď zavnímat i vnitřek svého těla, vnitřek hrudníku, krku a taky břicho. Vnitřek břicha. Propojit se s tím svým vnitřním světem, vnitřním světem svého těla, takovou vnitřní krajinou, kde se často můžeme vnímat svoje emoce. A můžeme si teď připomenout tu situaci, ve které jsme, a možná si uvědomit, že ta budoucnost, když si všichni přejeme, aby ta epidemie co nejdřív skončila, aby karanténa co nejdřív skončila, aby se lidi co nejrychleji uzdravili, tak přece jenom ta situace je nejistá a nevíme, jak dlouho to bude trvat a kolik lidí se nakazí. Taková je realita, že to nevíme. Nevíme to přesně. Může s tím být spojený nějaký pocit, nějaká emoce. A my teď máme možnost zavnímat znova to svoje tělo a jeho vnitřek, hrudník, břicho, krk. A jenom tak zavnímat, jestli to tělo nějak rezonuje tady s tím vědomím, ty nejistoty, ve které jsme. A ať už se v tom těle objevuje cokoliv, a možná se tam neobjevuje vůbec nic, a možná něco, cokoliv. Nemusí to mít žádný jméno. Možná to je na nějakém konkrétním místě, možná je to tak jako rozprostřený po celém těle. Ale ať už se tam objevuje cokoliv právě teď ve vašem těle, tak vám chci nabídnout, abyste to vnímali s takovým opravdu přátelským zájmem. Jako když k vám přijde kamarád nebo kamarádka, která má nějaký problém, chce se vám svěřit, tak podobně můžete naslouchat svému tělu, svým pocitům. A podobně, jako byste se možná usmáli na toho svého kamaráda, abyste mu dali najevo, že jste s ním a že vy zůstáváte stabilní, že se o vás může opřít, i když on se cítí nejistě, nějaká vaše část se cítí nejistě. Tak se můžete usmát i na ty svoje pocity, na ty svoje emoce, na to, co se právě teď děje ve vašem těle, když si uvědomujete tu situaci, ve které právě všichni jsme spolu. Nemusíte dělat nic zvláštního, prostě jenom tak nechat plynout, cokoliv se ve vás děje, cokoliv, co přichází. Nechat, ať se to objeví, zase zmizí. Jako by se pootevřít tomu proudu té
ty prožívané skutečnosti toho přítomného okamžiku. A pokud na to zrovna máte chuť a kapacitu, tak se můžete usmát. Možná to může být i úsměv viditelný navenek, nebo prostě jenom takový vnitřní úsměv. Úsměv, ve kterém je laskavost k sobě i k druhým. Podpora a taky odvaha. Protože odvaha není to, že necítím strach, ale to, že dokážu se svým strachem být, dokážu ho zvládnout. A možná se časem se svým strachem a nejistotou dokážu i spřátelit. Nemusíte nějak pospíchat, ale pomalu, bez spěchu, až budete chtít, tak můžete pomalu končit svoji meditaci. A nebo v ní pokračovat, jestli vás to baví, jestli je vám dobře, tak si v ní klidně zůstaňte, nějak si meditujte dál. Způsobem, který vám vyhovuje. A já se teď usmívám při té představě vás, který mě teď posloucháte, že nejsme sami, že jsme propojení, že se vnímáme takhle na dálku. To je velký dar a velká vděčnost, že takhle můžeme spolu být. Děkuju vám za různý komentáře, který jste napsali. Koukám, že Robert napsal, že smrt je spíš největší jistota než nejistota. To má velkou pravdu, že asi jistota, že umřeme, ale nejistota vlastně, co bude potom. Což je taky velký dobrodružství, který mě taky rozesmívá. Co bude potom. Co vlastně těším, že se nechám překvapit, co přijde. Teď mě vlastně napadá, že ta nejistota, strach, že to je silná emoce, hodně energie v ní je. A teď to mám takový pocit po té meditaci, jako by to byla taková vlna. Vlna v moři a my se buď můžeme nechat tu vlnou strhnout a nechat se semlít, a nebo se můžeme na tu vlnu postavit jako na surfu a i na té nejistotě surfovat. A takový surfování na nejistotě, to je pro mě odvaha. Tak bych nám chtěl popřát, aby jsme spolu surfovali na té nejistotě a opatrujte se. A buďme spolu, dávejme si podporu. A nezapomeňme se občas na sebe, na druhý, a i na tu krásu toho života kolem nás, i na ty těžké věci usmívat. Ahoj, moc se na vás zase těším, buď takhle na dálku, anebo ještě líp, až se někdy potkáme zase osobně. Ahoj, přeju krásný večer.